Česká televize uvádí animovaný seriál Nejkrásnější pohádky. Liška a vrána. Jednoho dne poletovala vrána po okolí a bystrýma očima hledala něco k snědku. A pak to spatřila. Kousek sýra. Vrhla se na něj. Netušila ale, že v ten samý okamžik spatřila sýr i hladová liška. Liška po něm skočila, jenže v ten moment jí přímo před nosem sebrala sýr vrána, která hned vylétla na větev, aby si odpočinula. Liška obcházela kolem stromu. Za chvíli může vrána odletět a liška o sýr přijde. Zvláštní bylo, že vrána seděla stále na místě. Proč asi, divila se liška? Došlo jí to, když zaslechla závistivé krákání vran z jiného stromu. Liška pochopila, že je vrána pyšná a kouskem sýra se před ostatními vytahuje. Dalo by se to nějak využít? Zamysli se, liško, co pak se neříká, že jsi mazaná? Liška přistoupila ke stromu a zadívala se na vránu. Poslyš, vráno, tolik mě mrzí, že jsem se po tobě tak nečekaně vrhla. Zmatená vrána pohlédla dolů na lišku. Nechtěla po ní skočit? Vypadalo to, že to myslí vážně. Už chtěla otevřít zobák a odpovědět jí, ale zarazila se. Při řeči by jí sýr vypadl. Liška si všimla, že vrána sýr málem upustila. Věděla, že míří správně. Byla jsem tak oslepená tvou nevšední krásou, že jsem nevěděla, co dělám. Vrána byla ohromená a také nadšená. Co to řekla? Zaslepená její krásou? Jsi bez pochyby ten nejkrásnější pták, kterého jsem kdy viděla. Opravdu od špičky zobáku až po poslední pírko na ocásku. Vrána se nadmula pýchou. Ale už opravdu musí letět. Chce si sníst svůj kousek sýra. Liška běžela za ní. Nesmí odletět. Musí ji nějak zastavit. Jestli nyní odletíš, vráno, utrhne mi to srdce. Ty nejsi pták, ty jsi anděl. Prosím, stůj. Chci se tě na něco zeptat. Prosím, zastav se. Liška zakopla ospadlou větev, uklouzla a natloukla si čumák. Třela si bolavý nos a přitom vzhlédla vzhůru. Vrána se zastavila a usedla na jiný strom. Ano, povedlo se. Musí rychle jednat. Víš, chtěla bych se tě na něco zeptat, ale ne, nejde to. Už si mě tolik obdarovala svou krásou. Promiň, že po tobě, že chci tolik. Liška se otočila a odcházela. Teď musí být silná. Vrána za ní musí přijít sama. Vyjde to? Přijde? Vrána letěla za liškou a sedla si na strom před ní. Ano, vyšlo to. Vrána přikývla, jako by chtěla naznačit, že se liška může ptát. Drahá vráno, mohla bys mi, prosím tě, něco zaspívat? Jen jedna jediná nota by pro mě znamenala všechno. Žila bych z tohoto zážitku až do konce života. Moc tě prosím, zaspívej, černá krásko, zaspívej. O co lišce šlo? Kdy jste naposledy slyšeli zpívat vránu? Vrány krákají, vřískají, křičí, ale zpívat to neumějí. Ale vránu liščiny lichotky tak omámily, že na to zapomněla. A tak otevřela zobák, aby zaspívala. Ozvalo se pár skřeků a sýr vypadl vráně ze zobáku. Přistál lišce přímo u nohou. Liška po něm chňapla a na posezení ho snědla. Děkuji, vráno. To byla lahůdka. Zbohem. Liška se otočila a odběhla s kusem sýra v žaludku spokojeně do lesa. Vrána si užila lichotky, ale sýr dostala liška. Vrána letěla za liškou. Hledala ji po celém lese, ale nebylo po ní ani památky. Prostě zmizela. Zklamaná vrána dosedla na větev. Možná si myslíte, že byla smutná z toho, že ji liška oklamala, nebo že se poučila a na lichotníky si dá příště pozor, ale kde pak. Vrána měla plnou hlavu své krásy a skvělého zpěvu. Co pak si jí liška nechtěla poslechnout? Někdo je prostě nepoučitelný. Vyrobila Česká televize v roce 2016.